Dobrý den, přátelé. Je pondělí 26. července, takže tu máme 207. den roku, což znamená, že svátek má Ana a že začínají chladna z rána. Sice to tak venku nevypadá, ale není všem dnům konec. A než všem milým a nám budeme vynšovat zdraví štěstí dlouhá léta, tak se na toto čtvrté nejoblíbenější jméno u nás podíváme trochu blíže. Nikdo z nás zcela jistě nepochybuje o tom, že české jméno Ana je krásné a patří mezi ty, která se vyskytují v mnoha světových jazycích a navíc má v češtině řadu variací. Jméno je tvárné a praktické a zároveň v sobě nese dlouhodobou tradici a doslova milý význam. Toto křesní jméno je křesťanské a má svůj původ stejně jako jméno Hana v hebrejštině pochází ze slov chanách či chana, které se významově překládají jako milá, milostivá či milostiplná. Ovšem nesmíme zapomenout i na ostatní, kteří mají dnes meniny, a těmi jsou Anika, Anita, Gražina s měkkým i tvrdým i a Naneta. Takže milé Anny, Aničky a Andulky a všechny ty, které jsem před okamžikem jmenoval, Přeji vám jménem všech posluchačů Rodiny Svobodného rádia vše nejlepší. A ještě než vyplujeme do mediálních vod jak našich, tak i cizích, si vás dovolím upozornit na to, že román Boženy Němcové babička, který můžete slyšet na pokračování v podání Vladimíra Kapala každou neděli v podvečer, poprvé vydala Božena Němcová v tento den, ovšem v roce 1855. Tak, a teď už zdvihněme kotvy a vydejme se na dnešní plavbu. A hned na začátku se podíváme do Spojených států. Z mainstreamu se dozvídám, že není astronaut jako astronaut. Bezošova vesmírná radost může být v ohrožení. On totiž Jeff Bezoš se spolu s dalšími třemi lidmi v průběhu týdne podíval do vesmíru. Daný den označil jako nejlepší den svého života – Radost by mu ale mohla pokazit změna definice komerčního astronauta, kterým nyní nemusí být. Můj bože, moje očekávání byla vysoká, ale byla dramaticky překonána. Popsal po úterním návratu na Zem miliardář Jeff Bezos své pocity z cesty do vesmíru. Spolu s rozjezdem komerčního vesmírného cestování ale přichází také zpřísnění pravidel ohledně toho, kdo si vlastně může nárokovat označení astronaut? Aktualizaci podmínek programu komerčních letů do vesmíru oznámil Americký federální úřad pro letectví ještě v ten samý den, kdy raketa New Shepard na několik minut opustila zemský povrch. Jedná se o první změny od roku 2004, kdy kategorie pro komerční astronauty vznikla. Je to zvláštní, ale já jsem přesvědčený o tom, že vesmírný turista a astronaut nemůže být jedno a to samé, tak jako návštěvník jeskyně není speolog. Vždyť přece po americkou astronaut, u Rusu pak kosmonaut, je vycvičen pro plnění úkolů ve vesmíru a ne k tomu, aby si splnil sen a plnil stránky novin tím, že na to má peníze. Jde o to, si ta křídla zasloužit a je mi to v celku ukradené, spíš postrádám v dnešní době ekošílenství a honění se za snížením všech možných druhů emisí, smysl provozování něčeho podobného. Sta miliony lidí se musí uskromnit, aby pár takových exotů si zaletilo do vesmíru. Ostatně je to tak, jako v reálném životě. Aby si pár spovikanců ukojilo své ego Většinová populace se na jejich výstřelky musí složit. Vždyť v té ekonomice platí zákony spojených nádob. Aby jeden mohl zbohatnout, tisíce dalších musí schudnout. Protože ekošílenci, pohybující se po planetě, prosadili nesmyslně tvrdé normy na měření spalin u aut, tak se těším na dobu, kdy také na ně ti pošahanci vyrazí s tím, že i oni budou muset splňovat podobné normy na vypouštění emisí. Ale možná, že když jsou ta individua z rodu letounů tak zazobaná, tak si postaví elektroraketu a na oběžné dráze budou mít nabíječku, aby se mohli vrátit zpátky na zem. A abych nezapomněl, pro začátek bych jim dal metal koule barona prášila, aby byl od nich nějaký čas pokoj. Dnes to bude takové nevyvážené. Právě jsme skončili se zahraničím a jdeme domů. A doma zůstaneme až do konce. A na začátku domácí a na báze se podíváme do parlamentních listů. Tam se skví tulek. No prej jí pomaloval prsa a ona mu... A pár hvězdiček. Kde? No ve sněmovně. Šlachta to prej slyšel v odposlechu. Parlament duní strachy z přísahy. Řada poslanců má strach. A vlastně je to strach dvojího charakteru. První se týká budoucnosti osobního rázu, druhý budoucnosti České republiky. I v tomto případě bychom mohli pokračovat v sestupné tendenci. Abychom nechodili kolem horké kaše. Z mnoha a mnoha rozhovorů se členy dolní komory vyplynula až neuvěřitelná spousta historek. Které se týkají jediné osoby někdejšího policisty Roberta Šlachty. Z toho, co jsme nasáli v útrobách poslanecké sněmovny parlamentu, by se dal seskládat hutný román, jenomže tady v tomto případě platí, že ne všechno humorné musí být vyloženě nepravdivé. Ačkoliv nikdo z redaktorů parlamentních listů nepůsobil v policejních řadách, i tak můžeme říci, že tu práci známe. Vyplývá to z letitých schůzek s různými členy sboru, stejně jako z politiky. Pokud tedy někdo na neformálním setkání uvede, že šlachta stoprocentně má řadu přepisů od poslechů, je možné, že nelže. A právě v tom je zakopán pes. Nejprve kauza Vitkun, poté Roman Janoušek. Vitkun je stará záležitost z října 2015. V níž se vyšetřovatelé snažili dokázat propojení mezi elitními policisty a soukromou sférou. V kauze padly nepravomocné podmíněné rozsudky. Někteří kritici tvrdí, že jde o rozsudky postavené na hospodském tlachání, že státní zástupce Stoklásek vycházel z domněnek a nepředložil jediný konkrétní důkaz trestné činnosti. Šlachta to vidí jinak. Vidkun byla naše kauza, ve které jsme rozkryli korupci mezi policisty, podnikateli a úředníky. Přesně takové kauzy, kde řešíte korupci v nejvyšších patech a nebojíte se jít do nikoho, přesně to tady dnes chybí, řekl k tomu. V korupční kauze soud v Olomouci uznal vinnými bývalého olomouckého policejního náměstka Karla Kadlece a vlivného podnikatele Ivana Kyselého, Obžalování byli z korupčního jednání. Šlo o hlavní aktéry případu, kteří si sdělovali podle obžaloby informace z trestních spisů a využívali je k posílení svého vlivu. Vinný je podle soudu i bývalý hejtman Jiří Rozbořil za ČSSD, který podle soudu získával v jedné z kaus informace z trestního řízení. Podnikatel ovšem figuroval v řadě kaus, které tehdejší UOOZ vyšetřoval. Zase mohou mnozí namítat a spochybňovat, ovšem faktem zůstává, že známá postava pražského zákulisí skončila na několik let na pankráci. Právě uvedené příklady vedly hned pětici poslanců z ANO, KSČM a ODS k tomu, aby nám postupně svěřili své obavy týkající se právě Roberta Šlachty. Vždycky mu šlo o post policejního prezidenta, vždycky. Bráčová ho nepodržela, stejně tak ho nepodržela bývalá elita na prezidiu. Jestli si někdo myslí, že pan Robert zapomněl, pak se velice mílí, řekl nám jeden z těchto mužů. Dodal, že přísaha ve sněmovně bude. 5% možná ano, možná taky 7-8%. Může brát ODS, ano a SPD všem, protože on je tak politicky nevyhraněný, že ho buď nesnáší nebo zbožňují. Politické hašteření však má své meze. Šlachta neděsí tím, že by se stal ministrem vnitra. I to je prý reálné a dokonce pravděpodobné. Děsí svou minulostí. Tak přeci pokud se v minulosti stokrát na odposlechu setkal XXXY, jméno skutečně nepadlo. To je poznámka redakce a teď s nimi bude ve sněmovně, je otázka času, než dojde ke střetu. Šlachta je mstivý, je to furt ještě policajt a navíc se vsadím, že má hromadu hodně citlivých věcí, když ne fyzicky, pak v hlavě, řekl nám další z oslovených poslanců. Navrh přidal historku, slyšeli v kulárech. Tam se měl jednat o to, že některá z poslankyň byla odposlouchávaná a takzvaně monitorovaná. Vím jméno, ale nemám důkaz, takže ji nebudu jmenovat. A ta poslankyně si měla během přestávky odskočit se svým kolegou. Policisté přislyšeli všechno, včetně toho, jak jí něco v dobré náladě maloval na prsa a ona mu něco podobného malovala na pohlavní orgán. V tu chvíli jsme nezadrželi smích. Vy se smějete, ale tohle je důležité věci pro celek. Vždyť kdyby on se otřel o někoho tou konkrétní historkou, okamžitě to vzbudí pozornost a celá sněmovní diskuze se bude motat kolem toho, aby se neprojednávaly aktuální body, ale řešily se výjimky v osposleších. Co já vím. A aby toho nebylo málo, podobně laděných příběhů jsme slyšeli mnoho. Ve všech případech dominují poslankyně. Říká se, že někteří stoupenci přísahy sledovali jejich přesuny na hotely, do restaurací a podobně. Sám šlachta s tím problém nemá. Tyto informace je potřeba upřesnit. To, co jsem popsal, se nepřímo týkalo uvedeného sněmu ODS v Brně, ale byl to popis událostí, které následovaly po něm i v širším kontextu. V knize jsem uvedl, jakým konspirativním způsobem se v jednu dobu popisoval přenos úplatku, jehož konkrétní částku vám nikdo v danou chvíli nijak rozhodně nezdělí. Dalším vyhodnocováním operativních informací jsme postupem času dospěli k závěru, že se jednalo právě o takovou částku, o které v knize mluvím – v danou chvíli, kdy nedisponujete stoprocentními informacemi, které potřebujete jako důkaz v následném řízení před soudy, a na vašem rozhodnutí zda zakročit nebo pouze trestnou činnost dokumentovat, jsou závislé i další prověřované skutky a zájmové osoby v té kauze, se prostě musíte rozhodnout, jak daleko můžete zajít. Doplnil pro parlamentní listy. Citace je důležitá ukazuje, že Robert Šlachta má velice dobrou historickou paměť. Spatra si vybaví osoby, situace, částky. To je přesně ono, to je přesně ono. Z toho mají mnozí strach, že se začnou před volbami vytahovat věci, které nikdy nespatřili světlo světa, s cílem ublížit nebo něco rozjet. Nevím, jak to má Robert Šlachta s prokuraturou. Nevím, jestli jsou kamarádi s některými aktivními policisty, ale vyloučit to nemohu, a ani bych se neodvážil. Takže sami vidíte, že pokud by se tento člověk stal ministrem vnitra nebo taky vicepremiérem, tak by se mohlo dít ještě mnohem víc věcí, to si ani neumím představit, uzavřel další zástupce sněmovny. Když odhlédneme od osobních antipatií, které jsou citelné zejména v ODS, nespochybnitelné zůstává, že šlachta se pod věci, o nich v souvislosti s trestnou činností hovořil, podepisoval. Ať už hovoříme o rozhovorech nebo o tolikrát zmiňované knize. Není tudíž pravděpodobné ani to, že by vynášel dokumenty, případně jejich části do konkrétních redakcí. Strach z přísahy ovšem vládne napříč partajemi. Na síle mu dodávají také výzkumy veřejného mínění, kdy uvedený subjekt stabilně překračuje 5%. Takže strach z přísahy vládne napříč partémy. Já si dovolím dodat, že nejen partémy. Inu dějiny se stále opakují. Furt to říkám, není nadpolicejní stát. Co na ně šlachta všechno ví, je celkem zajímavá páka, ne nadarmo se říkalo, Kdyby uměl klavír ve sněmovně vyprávět, to by byly věci. Ostatně Vondra a Vrecionová, Červíček a Černochová, a jsem zvědavý, zda něco vytasí na vyděšenou Mirku či Rusobíku dlouhosádlovou. Když se tak na to podívám, tak si říkám, proč asi se do té politiky hne? Altruista? Kdeže? Což jestli je to tak, že by rád do politiky nep imunita by se mu moc hodila? Ale alespoň bude zábava. Šlachta nám teď bude každou chvíli říkat, co kde údajně vyšpicloval. Sice je tak trošku jakože nelegální pro bývalého fízla šmíráka povídat na veřejnosti historky z natáčení, ale OK. Aspoň není pochyb o tom, co je šlachta za existenci. Pro mě je ale podstatné, že odmítá referendum, jež máme zakotvené v ústavě jako nejvyšší stupeň demokracie a že je příznivec EU, o které ta jeho přísaha říká, že je pro Českou republiku přínosem a že je v podstatě pro euro. Zjednodušeně řečeno, ta jeho přísaha je až po kotníky zabořená do bruselské říti, takže je jen otázkou času, kdy začne zdatně konkurovat udavačským pirátům. A protože ti probruselští udavači už tolik netáhnou, tak přinesou šlachtu toho elitního fízla bez výsledků. Jo a mimochodem, už se ví, kdo ho financuje. A je vůbec ta jeho přísaha zaregistrovaná co by politická strana. Já to nevím a nikde to nemůžu zjistit. Řekne mi to někdo s patřičným odkazem na zdroj. Budu rád, když se tak stane a já se konečně poučím. Občas se monitor podívá do blogu Jiřího Bati a tak, tak učiníme i nyní. Jiří Baťa na něm uveřejnil článek pod titulkem Napsat se to může, ale věřit se tomu nemusí. VZP jako největší zdravotní pojišťovna v České republice je údajně spolu zodpovědná za to, že zvládne náročnou situaci s pandemí COVID-19, stojí v úvodu letáčku, který je doručován do poštovních schránek seniorům a důchodcům, kteří se dosud nenechali očkovat. Píše se v něm také, že očkování je velmi důležité, neboť tím ochrání sebe i své blízké okolí. A v dovědku se praví, že tak společně můžeme přispět k ochraně svého zdraví a ukončení pandemie COVID-19. Pěkně napsané, dobře se to čte, jenže to má háček, neli háčků hned několik. Předně je třeba vzít v úvahu, že očkování je dobrovolné a činit jakýkoliv nátlak na ty, kteří se nechtějí či odmítají očkovat z jakýchkoliv důvodů, je nepřípustný, nezákonný, trestuhodný. Politici i zdravotní pojišťovny mají nepochybně nějaké motivované zadání a tlačí na pilu. A přesto, že cíle jsou z obecného pohledu vysoce humánní, nelze stran očkování všemu zcela věřit. Tak například konstatování, že pokud se necháme očkovat, můžeme přispět k ochraně svého zdraví a ukončení pandemie COVID-19, je zcela irrelevantní. Jednak naprosto ničím není dána záruka, že očkováním ochráníme své zdraví a naprosto zcestné a nepravdivé je, že tím přispějeme k ukončení pandemie COVID-19. Oba důvody lze doložit fakty, že ti očkovaní byli znovu nejen nakaženi, byli dokonce znovu na COVID-19 hospitalizováni. Očkování totiž mohou být nositeli viru, aniž vůbec onemocní, tudíž jsou svému okolí stejně nebezpeční, jako dní očkování. A konstatování konce COVID-19 díky tomu, že podstoupíme očkování, je bohužel natolik nezodpovědné, že to lze považovat za poplašnou zprávu nebo dokonce za hoax. COVID-19. Pokud náhodou přece COVID-19 skončí, Vyskytne se v podobě nějaké další mutace. Jinými slovy, nebude-li COVID-19, bude to zase něco, co bude jeho pokračovatelem. Nikdo si nemůže být jistý, že ze situace, kterou dnes prožíváme, se vůbec kdy dostaneme, protože nemusí být COVID-19, ale může to být něco jiného, co nám bude stejně jako COVID-19 komplikovat naše životy. VZP ve svém letáčku také ujišťuje seniory a důchodce, že očkování proti nemoci COVID-19 je bezpečné a ověřené. Všechny očkovací látky prošly přísným testováním s desítkami tisíc dobrovolníků a jsou schválené EMA, tedy Evropskou agenturou pro léčivé přípravky, i naším státním ústavem pro kontrolu léčiv. Pokud by něco takového napsal nějaký obyčejný člověk, asi by byl považován v lepším případě za najivku, v horším za hlupáka. Chce snad VZP seniory uklidnit tím, že vakcíny schválila EMA? Je totiž smutné, když si uvědomíme, že odpůrci očkování jako důvody uvádějí právě otázku vzniku kvality vakcín, jejich krátkou dobu prověřování a testování, neboť byly de facto vyvinuty za CCA necelý rok, včetně údajných testů. Přesto politici a také pojišťovny budou tvrdit, že vakcíny prošly náročnými zkouškami, dokonce že je testovali deseti tisíce dobrovolníků. Vakcíny jsou bezpečné, pokud nejsou aplikovány a jsou rovněž ověřené, neboť bylo zjištěno nemálo vážných případů vedlejších účinků, dokonce s následky úmrtí a podobně. Proč nejsou uvedeny fakta, například, že některé státy pozastavily aplikaci vakcíny AstraZeneca, že problémy byly zjištěny u vakcíny Johnson ⁇ Johnson nebo u Moderny a podobně? O tom není v letáčku VZP ani slovíčko. Myslí si snad VZP, že se k lidem nedostaly tyto informace? Mají seniory a důchodce za méně chápavé, když jim předkládají něco, co není v samotném principu pravda. A propo, zatímco vakcíny Made in USA byly Evropskou agenturou pro léčivé přípravky schváleny asi ve zkráceném řízení za velmi enormně krátkou dobu, ruskou vakcínu Sputnik V atestují a prověřují za účelem jejího schválení už půl roku. Proč se VZP nezasadí o její urychlené schválení? Řada seniorů máli se nechat očkovat, pak jedině vakcínou Sputnik V. Nakonec ještě pozoruhodná poznámka pro natvrdlé a asi také hloupé seniory. VZP v letáčku použila jako příměr kvality vakcíny k očkování tím, že Československo, notabene komunistické, bylo první zemí světa, která díky očkování vymítila dětskou obrnu tak to je pro seniory, kteří tu dobu prožili skutečná bomba. Zatímco ve školách zavádí inkluzi, dětem tlučou do hlavy genderismus a různost pohlaví, seniorům se připomíná, jak se za socialismu bojovalo s dětskou obrnou, spálou, planými neštovicemi a zarděnkami. Velmi trapné, zvláště když VZP zapomíná jednu podstatnou skutečnost, že to nebyly vakcíny americké, ale vakcíny vyvinuté československými lidmi, výzkumníky, vědci, lékaři a pracovníky, že to byly vakcíny úspěšné, které dokázaly řadu nemocí skutečně, když nescela vymítit, tak do značné míry eliminovat. Něco takového ze strany VZP přirovnávat s očkováním proti COVID-19 je tedy opravdu velká troufalost, neli hloupost. Je tedy otázka, kolik seniorů dá na rady své VZP a nechá se očkovat, nebo budou dál čekat na sputníka v. A teď něco z pravého prostoru. Je zajímavé sledovat, které jsme se vrátili do časů starého Říma, z hlediska toho, co si nechají římané líbit. Je to bez debat. Elity, politici, podnikatelé, novináři, komedianti, vojáci, vědci, učitelé, sportovci a tak dále se nechají za pašalíky ponižovat a kdyby to v Bruselu nařídili, tak by klidně, jako za časů Kaliguly, udělali z europarlamentu bordel. V podstatě tomu tak už je. A politici by klidně nabízeli svoje ženy za peníze. Momentálně nabízejí cizí ženy občanů barbarům, a k tomu peněžité dary. Cezar Caligula jmenoval senátorem koně jménem Incitatus. Europarlament je takových plný. Nerozapálil Řím a pobíjel křesťany, pobíjení křesťanů a vypalování kostelů a synagog už také probíhá. Komedianti na místo umění dělají propagandu, novináři aktivisticky vykřikují do světa svoje bláboli, Učitelé kroutí dějinami dle politické poptávky, vědci se snaží dokázat, že vše, co systém stvoří, je skvělé a potřebné, politici se chovají jako prostitutky, sportovci poklekávají, aby si mohli zahrát. Z hlediska satyry je to úžasná doba, jenže politická satyra je v podstatě zakázaná a zničená. Sandu si můžeme v mainstreamu dělat jen ze Zemana a Babiše, Mimo mainstream jste dezinformátoři a agenti Kremlu. Až tahle doba jednou pomine, bude zajímavé sledovat, kdo z těch, co se dnes hrbí, bude veřejně žvanit, jak trpěl a bojoval. Bude to trapné a směšné, jako životy těch, kteří klečí v očekávání toho, že systém vezme mezi sebe a pozdvihne je mezi vyvolené. To, že jsou celý život jen lokajové, si nikdy nepřipustí. Tak jen směli do toho, lokajové. Doba si vás žádá. A nyní se podívejme trochu do přírody. Na Dolní Moravě začala výstavba nejdelšího vysutého mostu světa a do areálu opět míří tisíce lidí denně. Firma chce teď úspěch z jeseníků zopakovat v Polsku. 730 metrů dlouhý vysutý most ve výšce 95 metrů nad terénem, propojující dva hřebeny jeseníků. Novinka, kterou právě začal stavět horský rezort Dolní Morava. Nejdelší podobný most na světě by měl být v provozu na jaře příštího roku a vyjde na desítky milionů korun. Dolní Morava tak získá k herním parkům známé stezce v oblacích či bobové dráze další atrakci, která přivede nové návštěvníky. Tím, že horský areál nabízí zimní i letní vyžití, ho ročně navštíví 700 až 800 tisíc lidí, pokud tedy zrovna pandemie neuzamkne Česko. Pandemie nám vzala okolo 150 milionů korun, Museli jsme reagovat tím, že jsme nastavili úsporná opatření, říká Martin Palán, šéf společnosti Sněžník, která turistické středisko v Dolní Moravě spravuje s tím, že firma ale nikoho nepropustila. Chybí nám zahraniční návštěvníci. Vzhledem k blízkosti hranic s Polskem je to až 30 návštěvníků. Návrh do normálu po pandemii je zatím pozvolný čekali jsme ho možná lepší, intenzivnější. Je otázka, čím vším to je. Každopádně nám chybí zahraniční návštěvníci. V Polsku by měl vyrůst její další rezort v lázeňském městě Švěradov zdroj na úpatí polské části Jizerských hor. Tak schválně, kolik peněz spadne z veřejných rozpočtů a fondů EU na nějakou zbytečnou legrácku? Nebo to jde všechno výhradně z kape soukromých investorů? Pokud to platí jen soukromníci, je to jistě jejich věc. Ale. Tak si na to pokusme odpovědět. Ropnuc 2, severovýchod, s jednoznačným cílem, zvýšit atraktivitu regionu pro investice, podnikání a život obyvatel. Program nabízí evropské dotace. A o tom to je. Postavím si areál, něco málo zaplatím a zbytek dodá Evropská unie na dotacích a z těch si své investice hezky převedu zpátky. A to je celá dotační politika Evropské unie. Vy nám povinně dáte do kasičky čisté pechy, my si je přerozdělíme a ohlodanou kost vám vrátíme ve formě dotací. Ale jenom na vybrané projekty, které nemohou ohrozit naše kšefty. A tak si stavíme cyklostezky, rozhledny v údolích, vysuté mosty a soustavně si ničíme i to jediné, co nám ještě EU nestačila ukrást, přírodu. Proti chřástalovi polnímu se tam nesmí postavit ani kůna na zbořeništi, ale pokát se třetinu lesa, postavit hotel, rozšiřovat sjezdovky, vybudovat park, bobovou dráhu a udělat trail nebezpečně přes turistickou trasu někomu jinému projde. To, co se v obci Dolní Morava kolem lyžařského areálu vybudovalo a buduje, je naprostá devastace krásného koutu přírody v naší vlasti. Přijedou další tisíce lidí, vyjedou lanovkou nahoru za 250, snědí hamburger nebo podobnou zhovadilo za dalších 200, nalijí si do hlavy kolu nebo pivo po 80, udělají miliony selfie a pak za 200 lanovkou hurá dolů a hajdy domů. A k tomu už chybí jen hotely o 30 patrech, obchodní šopcentra, akvaparky a nezapomeňme golfové hřiště a autoservisy, protože přijedou tisíce aut a k tomu je nutné ještě přidat kolotoče. Je tu hezko. Vítejte v penzionu Česko. Jak zpívá Jarek Nohavica. A jdeme dál, a zase se podíváme na Portal Defense. Tam se objevilo toto. Malé honění z velkého města. Svět je tak vážný, až by z toho jeden brečel a tak to nebudeme podporovat a podíváme se na svět, v tomto případě policejní, s trochou nadhledu. Nakonec proč ne? Trocha oddychu v době prázdnin a dovolených má v životě vždy nárok na život. Není třeba vše a zejména sebe brát tak třeskutě vážně. Policejní honění je činnost, při které se policisté uvolí nahánět nějaké vozidlo, o kterém si myslí, že s ním bylo spácháno něco špatného. Typickými znaky honění v českých podmínkách je, že při něm tradičně vznikají škody podstatně větší než přínos z dostižení podezřelého vozidla a že policie odmítá jakoukoliv materiální či morální odpovědnost za vzniklé škody. Jediným reálným a dobře vysledovaným přínosem honění je, že si díky němu policisté vylepší ego, což se týká zejména slaboduchých jedinců z různých zásahových jednotek. Média většinou tuto pro nic netušící náhodně přítomné občany nebezpečnou činnost adorují a usilovně se vyhýbají uvahám o tom, zda honění a následky s ním spojené nejsou náhodou horší než to, kvůli čemu se policejní hrdinové do honění pustili. Díky této společenské toleranci policisté čím dál více honí a své honění čím dál rozsáhleji eskalují. Honění je provázeno neustále rostoucí spotřebou zdrojů, kdy do honitby je zapojováno čím dál více vozidel a policistů. Také se při něm čím dál více věcí rozbije a čím dál víc lidí na to doplatí svým zdravím. Například nedávné policejní pohonění na třídě 5. května si vyžádalo šest zraněných, z toho dvě těžce, z těch šesti byly tři zranění dětského věku. Nikdo v tom však neviděl zásadní problém a proč by taky měl. Jednalo se jen o takzvané obyčejné lidi a to je přijatelná kolaterální damage. Kdyby to odnesl nějaký policista, to by byla jiná. Divím se, že to lidem většinou nedocvakne a já bych rozhodně nechtěl, aby mé dítě zranil či zmrzačil nějaký psychopat s majákem na střeše, a bylo mi přitom jedno, jakému nezákonnému jednání se pokoušel právě zabránit nebo si myslel, že zabrání. Veřejnost také zaujal případ, kdy se jakýsi zamindrákovaný fízl z pohotovostní motorizované jednotky pokoušel zabít motocyklistu. Soudy toto jednání pardonovali a jeden výrobce pivní limonády z Vysočiny mu za to daroval pivo na rok zdarma. Doufám, že se pan Šimon Vajc z té Bernardoviš Brandy jeden každý den toho roku posel, když už na něj běžná spravedlnost byla krátká. První zdokumentované policejní honění vozidla realizované vozidlem bylo uskutečněno 28. ledna 1896, kdy policejní konstábl na kole honil gentlemana jménem Walter Arnold na vozidle Benz. Mr. Arnold při svém pirátském řádění jel rychlostí 8 mph, zatímco zákon dovoloval pouze 2 mph. Rychlostní limity byly již tehdy velmi progresivní. Současně se jednalo o první pokutu za rychlost. Z toho vidíme, že pokutování rychlé jízdy dává perfektní smysl, protože to policisté ze všech koutů světa praktikují již 124 let. A pořád se jezdí rychle. Honění se stalo součástí popkultury a takzvaného modrého porna, tedy pořadů oslavujících policii a její fiktivní hrdinské skutky, zatímco celý svět kolem nich je plný darbáků, zločinců a vrahů. Během jedné hodiny vysílání toho škláru se uděje tolik vražd, jako se nestane za celý rok. Například, když se vysílá už asi 250. řada německého seriálu Alarm für Cobra Elf, kde probíhá honění a ničení majetku v podstatě kontinuálně. Je Simir Genchán a jeho partner Unbidar Hinterlader zase rozbili drahé auto, to je tak přímo. Co asi rozbízíte? že by zase drahé auto. No jo, oni fakt zase rozbili auto. Muty šaumál, to je zase podívaná každý den něco nového. Přemýšlel jsem, zda existuje nějaký podobný kultovní honí program v našich zemích. Trochu mi to komplikovalo život, že na bednu moc nekoukám. Vím, že se například vysílá pořad policie Modrava, modré porno pro turisty, kde se v jednom dílu v tomto koutu Šumavy stane stejně vražd jako v reálu za posledních sto let. Vypadá to pak, jako že Modrava je mimořádně nebezpečným místem, protože tam jednou týdně někoho zabíjí a každý rok se to opakuje. Modravě a Libni zdaleka se vyhni. Tuhle zase něco běželo a já jsem spozornil, protože se schylovalo k retrohonění, které asi stálo na počátku všeho. Je to česká mediální matka všech policejních honiteb. Jednalo se o seriál Malý pitaval z velkého města. Jedná se o seriálový modropornáč z minulé verze socialistického režimu, natočený na začátku 80. let. Opakují to kolem dokola každý rok asi dvakrát a svým způsobem mě ten škvár baví sledovat a to ze dvou důvodů. Jednak jsou tam vidět různá zákoutí Prahy tak, jak vypadala v osmdesátkách a jako taková nejsou prosta určitého kouzla. Žádné výplody teplých architektů, žádné polystyrenové fasády. Taky jsou tam vidět dobová vozidla. Wartburgy, Škodárny, Žigulíky, 12 trojky a mnoho dalších, mnohody se stopami dobových oprav a úprav taky tam furt něco vyšetřují, protože padouchové furt něco páchají. Kromě vražd se tam zaměřují na trestné činy proti socialistickému hospodářství, jako například neoprávněné podnikání. Dnes se to řeší zakleknutím finančním úřadem, tehdy to ještě vyšetřovala policie. K nejvýraznějším atributům seriálu patří hudba, tedy jakýsi otřesný socialistický šraml, který zní, jako když opice v džungli najdou ve vraku letadla hudební nástroje. Po vzoru filmu Tenkrát na západě propojuje filmovou hudbu s určitými fázemi pátrání. Když tedy policejní soudruzi SMBáci pátrají, má filmová hudba spíše hloubavý podtext a podobně. Pravděpodobně se mi ještě nepodařilo zhlédnout všechny díly, protože vždycky narazím na nějaký nový a tak to bylo i v tomto případě. Díl se jmenoval Cyklista a jednalo se v něm o dopravní nehodu auta s cyklistou, kdy řidič nedodržel odstup 1,5 metru, cyklistu srazil, na místě ho ponechal a zemřel. Tedy cyklista, ne pachatel. Nevím, co se tam dělo mezi tím, o ději jsem se začal zajímat až o něco později, kdy se vyšetřovatel poručík Krejcárek rozhodne honit šedomodrou škodu 120 zvanou Užovka protože mu s ní její řidič ujede. Musíme mít na paměti, že v té době sice každý nadával, že v Československu stojí policajt na každém rohu, ale příslušníků VB bylo asi jen 32 tisíc a jejich materiální vybavení bylo nevalné. Dnes je to samozřejmě jinak. Příslušníků policie České republiky je asi o třetinu více a mají na si vzpomenout. Nicméně poručík Kejcárek si i tak musí poradit, chceli honit a tak přiměje občana na žlutém dvoutaktním motocyklu, aby honil s ním. Ten se tomu nijak nebrání, naopak s radostí se do policejního honění zapojí. Asi nějaký uvědomělý soudruh na motocyklu. Honění však neprobíhá podle kejcárkových představ. Zlotřilec s užovkou se pirátsky proplétá hustým provozem a ani taktika pro následování, kdy soudruh motocyklista používá různých zkratek, nebrání tomu, aby soudruh podezřelý získal náskok. Motocykl zoufale kouří, jako byl na páru, ale proti naspídovanému pirátovi ve Škodovce na diagonálních čtrnáctkách se nedokáže prosadit. Z taktického hlediska největší problém byl, že poručí Krejcárek neměl vysílačku a tak nemohl zajistit, aby se sjeli jednotky pohotovostních motorizovaných jednotek z celé Prahy a nadrženci, kteří se celý den nudili, uspořádali to, co je tolik baví. Naštěstí pro poručíka Krejcárka se podaří do honitby involvovat bělou hlídku veřejné bezpečnosti ve vozidle Volha. Volha je sice už nějaká taková nakřáplá, asi při natáčení došlo k nějakému problému a soudruzy v Sovětském svazu nedodali včas nový blatník z Uralské ocely, nicméně volha znásobí honící kapacitu přítomných orgánů. Pachatel s užovkou, nicméně dále prchá, a mocný sovětský čtyřválec původem z druhé světové na něj nestačí. Protože podvozek i obutí vozu z Boleslavy jsou podprůměrné, má na vlhké dlažbě a asfaltu potíže a porazí popelnice. Ani performance vozu Volha není příliš přesvědčivá a tak si řidič užovky zachovává náschok až do posledních chvil. V další fázi stále eskalující honiky přejede prchající řidič užovky Chodkyni a pokračuje v demolici městského mobiliáře. Nicméně jeho čas je již sečten. Veřejná bezpečnost je mu na stopě. Řidič Užovky spektakulárně narazí čelně do hovnocucu Praga V3S s prachatickou SPZ, příklad to nehodě se smrtelně zraní nárazem hlavy osko, takže je doslova na srčky. Výčet jeho trestných jednání se tak rozroste ještě o pirátské řádění bez zapnutých pásů. Proč řidič Užovky před poručíkem Kejcárkem ujížděl? To se nedozvíme. Dozvíme se pouze, že vozidlo bylo kradené. Zda byl podezřelý do jeho krádeže nějak zapojen, se nedozvíme. Každopádně majitel vozidla jistě byl z jeho navrácení v zdemolovaném stavu a s mozkem podezřelého na skle nepochybně nadšen. Když tedy budeme sumarizovat přínosy a zápory této honící, této intenzivní honící akce, pak honění vzalo: Mrtvá nebo těžce zraněná chodkyně, mrtvý podezřelý, zničená užovka, poškozený hovnocuc, poškozený motocykl lehnul, poškozený městský mobiliář, ohrožení ostatních účastníků silničního provozu, další vyšetřování krádeže užovky je znemožněno. V aktuální kauze Mastermind Krejcárek ztratil čas honění dalo. Poručí Kejcárek si dobře zahonil. I v tomto případě stálo to honění za to, jak vidno, bezvýchodnost honící prakce zřejmá už desítky let, což podobně jako v případě dopravních pokut nebrání tomu, aby se honilo dál. Marně přemýšlím, zdal ze najít způsob, jakým by mohli občané policii vzkázat, že si toto infantilní honění nepřejí, a smrt nebo zranění od policejního bezmozka je úplně stejně bolestné jako totež s rukou zločince. A jedeme dál, protože nám začala fotbalová liga. Jak se píše na všemožných informačních kanálech, tak to nezačalo nijak překvapivě. Dozvěděl jsem se, že Sparta doma vyhrála nějakým pochybným způsobem na cignu Olomouc. Plzeň si odvezla všechny body z Mladé Boleslavy a mistrovská Slávia ze Zlína. No a Jablonec zvítězil v těžkém utkání nad silným baníkem Ostrava 1-0. A jsem u toho, proč jsem to dnešní fotbalové okénko zařadil. Na pozápasové tiskové konferenci Petra Radu výsledek těšil, ale nerozumí tomu, jak probíhají rozhovory s novináři. 62-letý kouč Jablonce poslal Ligové fotbalové asociaci jasný vzkaz. A kvůli reakci Petra Rady na pozápasové tiskovce jsem tenhle příspěvek zařadil do dnešního monitoru. Petr Rada začal tiskovou konferenci opravdu v klidu, hodnotil průběh utkání, no a po klidném začátku přišlo to, co mnozí milují a jiní nenávidí. Radovi emoce z ničeho nic explodovaly. To je pod mou úroveň, abych tady mluvil do skříní. Nezlobte se na mě, bude mi 63 let a já tady nebudu mluvit do vzduchu nebo do kamery. Na to jsem nevyrostl a nenarodil jsem se proto, abych tady mluvil do zdi. Ať to někdo zařídí. Pokračoval trenér, který si tiskové konference představuje jinak. Víte, co já jednou udělám? půjdu ven, svolám novináře a sednu si na zeď a udělám tiskovku tam a nikdo mi nemůže nic říct. Vždyť jsme jak cvičený opice v zoo. I na ty opice se můžou lidi jít podívat. Pokračoval rozohněný rada. Novináři k fotbalu patří. Jestli jsou testovaní, tak tady můžou být. Už mě to uráží. Ať do mě klidně šijou, ale ať jsou tady. Nebere mi to hlava, jsme očkovaní, chceme se očkovat. Pak se očkuju, mám dvě dávky a nemůžu s nikým mluvit. Tak si mám dát třetí, čtvrtou tu dávku. Co chcete? Petr Rada v pár větách shrnul celou situaci, která panuje v dnešní společnosti. Očividně není fanouškem některých byrokratických pravidel, která omezují i ty jedince, kteří dělají pro ochranu před nákazou maximum. No, vyda. A pak, že mezi fotbalisty nejsou rozumní lidé. Teď tu mám něco z českého rozhlasu. Toho veřejnoprávního. Červencový termín maturit přinesl nejvyšší úspěšnost od roku 2013. Odmaturovalo 95% studentů. Neúspěšnost u státních maturitních testů letos po mimořádném termínu v červenci klesla z květnových 11,2% na 4,9% maturantů. Proti Loňsku, kdy neuspělo 17,7%, se tak snížila o 12,8% bodu. Neúspěšnost byla zatím nejnižší od roku 2013. Mimořádný termín didaktických testů se konal 7. až 9. července na 99 středních školách. Minister školství Robert Plaga za ANO vyhlásil letošní mimořádný termín zkoušek s ohledem na epidemii COVID-19, kvůli které se řadu měsíců žáci museli učit na dálku. Červencového termínu se mohli zúčastnit všichni maturanti, kteří neuspěli v řádném termínu v květnu nebo se z něj omluvili. Podle Cermatu se k němu přihlásilo 10 900 maturantů, z nich se dostavilo 680 V květnu dělalo zkoušku poprvé 68 613 maturantů, z nichž ji nezvládlo 7708. U zkoušky z češtiny propadlo po žádném i mimořádném termínu 2,3% prvomaturantů, tedy o 2,4% míň než v květnu. Loni činila neúspěšnost češtině 14,2%. Angličtinu nezvládlo po obou jarních termínech 2,5% studentů, v květnu tomu bylo 6,3%, loni 5,1%. V matematice se neúspěšnost po červencovém termínu snížila z květnových 16,6 na 6,6 Minulý rok test z matematiky nesložilo 17,5 konajících. Jedním z důvodů nízké neúspěšnosti může být i to, že se žákům zdravotnických a sociálních oborů v souvislosti s epidemií COVID-19 mohl jako výsledek zkoušky započítávat místo testů průměr známek za dobu studia. Podle již dříve zveřejněných informací letos ministerstvo zdravotnictví snížilo hranici neúspěšnosti v matematice z 33% na 27% testu, jinak by byl zřejmě podíl neúspěšnosti větší. Už to zdůvodnil tím, že distanční vzdělávání v aktuálním školním roce neumožňovalo procvičit všechnu látku. Didaktické testy mohli letos skládat všichni žáci posledního ročníku, kteří prospěli v prvním pololetí aktuálního školního roku. Testy nemuseli skládat studenti zdravotnických a sociálních oborů, kteří kvůli epidemii COVID-19 pomáhali v nemocnicích a domovech seniorů. Ostatním se s ohledem na měsíce trvající výuku na dálku prodloužil čas na napsání testů, a to v češtině a cizím jazyku o 10 minut, v matematice o 15 minut. Ano, ano, jsme země snů a vzdělanců. K tomu, aby u nás někdo dostal maturitní vysvědčení, stačí, aby chodil pomáhat do nemocnice na covidové oddělení a pro ty, kterým se tam nechtělo, tak vytvoříme nové podmínky, Snížíme hranici požadavků. Teď už jen stačí dohodnout tu hranici. Jsem zvědavý, kdy pro maturitu bude stačit umět počítat do 20, protože dál už je to příliš těžké. Při psaní postačí tiskací písmena a k tomu ještě jen velká, asi něco jako kapslok na klávesnici počítače. Gramatiku je bezpodmínečně nutné zrušit, protože proč by se někdo měl zaobírat tvrdým či měkkým i, a s nebo z, vždyť je to fuk. Ten Plaga and Company, to jsou koumáci, skvěle vymysleli, jak splnit zadání svých páničků pro úplné zhloupnutí obyvatelstva země. Potom, co se zbavují covidovým šílenstvím těch starších, kteří ještě umí používat mozek, tak těm mladším umožní být nevzdělaní. O, jak bohu libí čin! Vždyť blbci a nevzdělanci se lépe ovládají, to je staletími ověřené. Inu vzhůru k naprosté debilizaci naší společnosti. Jo, a abych nezapomněl, když jsem u toho školství, tak hospodářské noviny, co patří do Bakalostátu, napsali, že ministerstvo zdravotnictví počítá s tím, že by se žáci měli po nástupu do škol třikrát nárazově otestovat na přítomnost viru COVID-19. Školy by podle plánu měly připravit místnost, kde se budou odděleně stravovat děti, které testování odmítnou. Ty budou muset mít navíc po celou dobu výuky nasazenou roušku či respirátor, na rozdíl od svých testovaných spolužáků. Ministerstvo zdravotnictví také doporučuje, aby netestovaní měli samostatnou toaletu. Navíc musí ministerstvo do konce července do škol rozeslat scénáře dalšího vývoje, takzvaná režimová opatření. Chceme například, aby školy dopředu věděly, kdy budou muset všichni žáci začít nosit roušky. To prosím řekl ten plaga. Docela by mě zajímalo, zda v těch takzvaných režimových opatřeních bude také nařízení o viditelném označení těch, co nepatří do stáda. Možná si lidé začnou po vzoru roušek z minulého roku šít pásky a různé barevné znaky na oděv, aby byli snadněji identifikovatelní pro šikanu bojů ve k světků covidových. A k těm samostatným záchodům. To jsem fakt zvědavý na to, jak se s tím školy vyrovnají. Už teď, aby každá škola místo dvou toalet pro dvě pohlaví vybudovala asi tak 80 dalších pro asi tak 80 nově vědecky zjištěných pohlaví. Potíže budou mít ti nebinární, protože než se rozhodnou, co jsou, tak budou mít naděláno v gatích. A pro ty, co jsou ráno muži, v poledne ženy a večer například psy nebo obráceně, bude před školou záhon v parkové úpravě, kde bude uprostřed zapíchnutý kolík. Tak... A teď krátce k pirátům. On se totiž proti ním obrátil internet. Rozjela se kampaň, kterému nemohou ukočírovat. Piráti analyzují dezinformační kampaň, jež je proti nim vedená. Trápí je především anonymní profily ze sociálních sítí, jejíž autoři se tváří jako členové pirátské strany. Jsou vulgární a agresivní, aby poškodili imič pirátů. To, prosím, píšou seznam zprávy. Ten skvělý informační portál. Symbolem nadcházejících voleb do poslanské sněmovny bude víc než kdy dřív dezinformační kampaň. Píší dál tyhle seznam zprávy. Podle analýz dezinformačních webů a řetězových e-mailů bývají nejčastěji směřovány proti české pirátské straně. Její analytici denodenně sbírají data o fake news, které se o pirátech v Česku šíří. Daří se jim tak vysledovat trendy na české dezinformační scéně. Novým jevem podle nich jsou anonymní profily, které se vydávají za členy nebo příznivce pirátské strany. Tyto profily záměrně zveřejňují vulgární a agresivní komentáře, aby příjemci těchto zpráv měli pocit, že takto jednají piráti popisuje mluvčí strany Jakub Dušánek. Piráti tvrdí, že tyto profily často pocházejí z takzvaných trolých farem. To už by stačilo. Ty seznam zprávy by mi mohly přivodit žaludeční nevolnost, takže není třeba pokračovat. Navíc ty pirátské blitky, zejména v podání seznam zpráv, jsou dostatečně známy. Je skvělé slyšet, jak udatně popírají to, co kdysi řekli, jak popírají to, co hlásají jejich přívaženci. Co se týče té trolí farmy, tak zcela jistě ví, o čem mluví, protože trolí farmy jsou jejich doménou. Mimochodem, zkuste si někdy otevřít nějaké diskuzní fórum, jak oni s oblibou říkají čat. Budete-li pozorní, velice rychle vysledujete jejich příznivce, Kdy se jedna a tatáž osoba skrývá pod několika jmény, zase použije takové typicky české slovo niky a například odvádí pozornost od merita věci, třeba tím, že se hádá sama se sebou. Kdo neumí jen písmenka, ale umí číst a zejména pak vnímá text, takového šaška velice rychle odhalí nebo opakující se gramatické chyby a zejména syntax neboli skladba větosloví, takové individuum velice rychle odkryje. Co dodat? Kolikrát si říkám, že se na ty bukaníry vyfláknu, jenže oni se neustále derou na stěžeň, takže jsou zdáli viditelní. Tady už opravdu nezbývá, než položit otázku, dnes sice značně nebezpečnou pro tazatele, ale já nějak neumím pro ní najít adekvátní náhradu. Ta otázka zní, jak vám chutná vaše medicína? Ač se to zdá málo pravděpodobné, tak za pár minut se naplní osud dnešního monitoru. Protože za pár minut bude dovešena jeho dnešní 60. minuta. Takže se s vámi budu muset rozloučit. Ovšem předtím vám řeknu, že dnes jsem nakonec vybral písničku pro všechny novináře, tedy kvazi novináře z mainstreamu kteří tak rádi a radostně plní zadání svých páníčků a loutkovodičů, kteří usilovně pracují na přeformátování světa. Ta písnička je z filmu Strašidla ze Špesartu, protože ti jmenovaní mi strašidla připomínají, i když ta špesartská byla divadelní hantýrkou řečeno kladěsy, zatímco ti dnešní pisálci jsou pravý opak. Pro tuto chvíli Až do čtvrtka se s vámi loučí od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia Ivan Votava. Naschledanou.